Čus lidi, tak tohle je ten vlog, který jsme vám slibovali, tady no, můj brácha, no, ten tam není a teďka jdeme pro zemlu, tak čau. Až se potkáme se Zdendou, tak půjdeme na autobus, tam dostanete další informace, čau. Čus lidi! Natáčíme v právě. A na svůj kanál Zdenda Channel, nebo jak se jmenuješ? Klesa Channel. Klesa Channel? A Jor, na nás společně na Big Stream. Tak čau, dáme vám pak vědět. Tak lidi, jdeme koupit květnamců. Nějaký energičáky. To neviděli. Pojďme. Čus lidi, tak už přišli. Už jdeme od Vietnamců, tady brácha si koupil tohle a Zendo vykoupil ice coffee. A on si koupil a já jsem si koupil tady to. Tak a v autobuse se vám lidi už jsme na zastávce, jo? Tak u školy se vám moc čau. Jsme u školy a jdeme dovnitř. Tak čau, po škole se vám čau. Čus lidi, tak už skončila škola a jedeme domů. Tak na generálce se vám ozvu. Tak lidi, už jsme na generálce, jo? A ozvu se vám v Horoměřicích. Čau. Čus lidi, už jsme v Horoměřicích a jdeme domů. A co, napište komentář, jestli chcete další vlogy nebo jenom parkour videa, jo? Tak u baráku se vám ozvu, čau. Lidi, tak už jsme u baráku. A tak tohle bude nejspíš konec tohoto videa, nevím. Možná s tím udělám tak dvě části. Možná. Tak čau a na tohle video bych chtěl 10 lajků. Čau.